Jo. Tak já budu teď mluvit o tom, jak určit extrémy a interval výměny jasností, ale trošku z jiného pohledu, vlastně Jakub už nám to ukázal, jak to udělat pomocí programu Peranto. Takže tady zmíním více metod, které jsou použitelné, ale navrhnu trošku jiný postup, který by se dá potom vlastně použít jak kdyby k určení finálních hodnot pro ten katalog Check B, který by šel do publika. Tak, k čemu vlastně potřebujeme okamžiky maxim, a teď myslím nutý okamžik maxima, nebo nutý okamžik minima, a k čemu potřebujeme ten rozsah změn? K tomu, abychom to mohli publikovat. Protože pokud nemáme tyto údaje, tak nám to vlastně žádné časopise nevezme. Co je důležité, kromě těchto údajů, tam musí být ty chyby správně určené. Nebo aby to vypadalo hezky, tak musí být dobře určené, tak nějak správně odhadnuté. Tak tady jenom jsem chtěl naznačit, k čemu to vlastně teda potřebujeme. Je totiž... Tak. My máme tady český katalog proměnných hvězd. Ale je problém, že vlastně do té doby, než to je zavedeno do tady těchhle z těch dalších databází, o tom nikdo neví. Je to hodně těžké, aby nějaký odborník prostě šel tady do našeho českého katalogu hvězd. Sice Martin Mašek a nevím kdo další začal pracovat na tom, že VVSX tam dává odkaz vlastně na náš katalog, což je úplně super, protože když někdo se zajímá o tu hvězdu, tak se dostane vlastně k našim datům a tak může se o tom dozvědět vlastně i o naší činnosti více. Ale myslím si, že nějaké automatické předvídky do toho našeho katalogu nejdou. Navíc je tam problém, že nemáme určené elementy, jak jsem říkal včera, tak zhruba jenom 100 hvězd má tam zavedené ty periody. No. Kvůli tomu potřebujeme, aby to bylo v Symbádu, NASA ADS, VLSX a dejme tomu někdy v budoucnu do IPCVS, ale to dá se říct, v dnešní době docela zastaravá, protože má tam 50 000 proměnných, zatímco VSX má 330 000 proměnných. Já jsem tak na tím uvažoval a možná by bylo i docela škoda, kdyby to bylo v tom GCVS, protože pokud by to šlo z českého tak katalogu přímo do VSX, tak by to mělo Check V jméno. V momentě, jak by se dostalo do GCVS, bylo by to přepsáno na nějaké tam označení podle souhvězdí a už by to bylo nějaké V431, nebo já nevím. Takže hlavní myšlenka je udělat co nejrychleji tu publikaci, aby se to mohlo dát do jednotlivých tady těchto katalogů a aby to bylo jako k dispozici. Tak tady je pár metod, jak určit okamžiky extrému, ať už minima nebo maxima. Mně se nejvíc líbí asi ta první metoda by očko, protože ta je jako docela nejpřesnější, tak na to podíváme. My jsme totiž schopni odhadnout, jaká je nejistota toho určení a vychází to tam fakta. Ten střed toho minima padá hezky do toho intervalu, co odhadneme, že to je nejistota, takže jako statisticky je to docela dobré. Nicméně data jsou kvalitnější a můžeme použít další metody. Dříve se používalo takový jednoduchý přístup, kde ta hvězda měla minimální jasnost, tak tam nastalo minimum. V opačném případě, když to byla nějaká pulzující hvězda, kde nastalo maximální jasnost, bylo to maximum. Tak o tím myslím jako maximální hodnotu nahoře. To samozřejmě není úplně přesné, a pokud máme více bodů, které popisují tu křivku a je tam třeba nějaká díra mezi tím, kde zrovna by mělo být to maximum, přinášíme tam chybu nějakým tímto způsobem. Další možnost je metoda QI a Van-Bornova. Tu znáte z programu AV nebo z Peranta, jak jste viděli. O tom asi nebudu více mluvit. Další metoda je metoda zrcadlového obrazu. Vlastně tu křivku skopírujeme, ale ze zrcadlíme, bych mohl ukázat.
tak jednoduše, kdo to náhodou neviděl, tak je takový zastaralý program FTV, kde si dobrázím tu světelnou křivku a můžu určit minimum tak, že se to vlastně zobrazí inverzně a ten grafem se horním posouvám a kde najdu vizuálně lepší shodu, tak tam je okamžik minima. Když v tomto programu je to ještě vylepšené tak, že se to vlastně nafituje parabolou nebo nějakou složitější funkci, nějakým polynomem, ale vlastně je to parabola přímo a učí se okamžik toho minima. Bohužel třeba tento program vůbec neukazuje, jaká je chyba toho určení. To je ovšem hodnější pro dnešní dobu. Pokud máme takovou pěknou křivku, takovou, jako dá se říct, symetrickou, tak to proloží nějakým lepším modelem, buď přímo nějakou parabolou, pokud je to malý výřez toho, ale pokud máme nějakou dlouhou křivku, je navíc jako dole ještě zastávka, tak to parabolou nelze popsat a je potřeba nějaký lepší model. Tak buď můžeme použít vyšší stupeň polynomu, anebo nějaký fenomenologický model, což prosazuje Zdeněk Mikulášek, profesor Zdeněk Mikulášek, a vytváří složitější a složitější modely, které lépe popisují, dá se říct, všechny křivky zákrytových dvojvěst. Další možnost je celkově tu křivku popsat nějak, vytvořit jako fázovou křivku a pak usuvem té fázové křivky na tu pozorovanou křivku, fázovou, teď myslím, modelovou křivku, na tu napozorovanou, můžeme najít nejlepší shodu a zjistit, kde teda zhruba odpovídá tomu minimu. Jsem se do toho zamotal, snad to chápete. Podobný přístup je použít fyzikální model. Takže pokud máme zákrytový systém, tak je to dobré použít třeba program Phoebe nebo JKT EBO a namodelovat si tu křivku a tak vlastně získáme okamžik toho minima. U pulzujících hvězd je to složité, protože jednoduchý fyzikální model zřejmě jako neexistuje, nebo tak nějak se nedá prostě. Takže jsme, dá se říct, na hraní. Jak můžeme určit intervaly změn? Tak opět metoda Bajočko, ověřená, zkoušená. Druhá možnost je zase minimální, maximální jasnost, to odečíst přímo z těch hodnot. A nebo třetí možnost je použít nějaký ten model, který vlastně se proloží na ta data a z toho rozsahu změny toho modelu můžeme zjistit, jak se vlastně mění ta jasnost. Takže zase k dispozici fenomenologický nebo fyzikální model. Tak, a co to tak udělá dohromady? Takže můžeme dvě mouchy zabít jednou ranou pomocí fenomenologického modelu. Já bych tady ukázal jeden příklad pro symetrickou křivku a jeden případ pro asymetrickou křivku. Je to teda na základě mých výsledků, ale myslím si, třeba profesor Mikulášek má s tím daleko více zkušeností. A tady bych to chtěl ukázat na hvězdě Czech V615, kterou jsem objevil. K dispozici jsem měl kromě vlastních měření, kde jsem bohužel získal jenom samé sekundáry, a to ještě docela nekvalitně proměřené, tak jsem měl k dispozici přehlídky NSVS a SAS data v něm, data v nich. A jsem to zkusil namodelovat metodou nejmenších čtverců, nelineární. Použil jsem takovouhle funkci, která popisuje vlastně fázovou světelnou křivku té zákrytové dvojhvězdy. Tady jsou dva zásadní členy, které popisují zákryt. To je primární zákryt, sekundární, a jedna je amplituda primárního a dva sekundárního zákrytu. Pak je tady ještě třetí člen, který popisuje změnu mimo tyto zákryty. A
Tady je čtvrtý člen, to je takový absolutní, který vlastně udává nějakou střední hodnotu. Pokud jsem proužil tím měřením tuto funkci, získal jsem právě informace o tom, kdy nastaly zákryty, jaký je rozsah jasnosti a jaká je efemerida toho systému. Tady vidíte výsledek. Je vidět, že ten model docela pěkně odpovídá těm naměřeným datům. Jirko, můžu se zeptat, ty vytuješ už přímo tu světelnou křivku nebo až nějaký odhad fázovky? Tu světelnou křivku? Jo. Ale čas si převádím už jako do fáze. Ne, převádíš čas do fáze bez periody. Jo, už musím jako znát periodu. Tam si potřeba mít odhad jak základního okamžiku, tak i periody. A ten odhad lze získat třeba z Parandon nebo něčeho podobného, ale právě tímto fitováním se získají přesnější hodnoty těch elementů. Například to je docela jako zapeklitý problém, jak získat okamžik toho minima, jako z té fázové křivky, jak to udělat. Tady vlastně kromě těch elementů je i hodnota změn jasnosti, třeba ve Včku pro asalt data, pro nesoucí data, a taky odhad toho, jak se ta hvězda mění mimo ty zákryty. Vidíte, že tady je takový malinký kopeček a ten odpovídá asi amplitudě 5-6 tisíc amplitudy. Tady v této hvězdě bych se zmínil ještě o jedné věci, a to o problému, který se objevil, když jsem se snažil určit periodu pomocí periodu 0,4. Tam jsem totiž našel jenom poloviční periodu. Program, který je založený právě na Fourierové transformaci, umožňuje najít jenom tu poloviční, a to protože se tam proloží nějaký jeden sinus nebo případně kosinus. A najde jenom tu základní periodu, nebo frekvenci, a tam, kde by měla být ta dvojnásobná, tak je naopak dolík. Jo. Jak kdyby to fungovalo destruktivně, jako destruktivní interference. A když se podíváte ještě jenom na ty data, tak je opravdu složité odhadnout, jestli je to hvězda s takovouhle periodou, anebo s dvojnásobnou periodou. Kdyby byla s periodou poloviční, když jsem se rozhodl, že já, tak by tady byl vlastně dolík. Měl by tu být dolík. Mohl by být dokonce hodně hluboký, tady prostě nejde vidět nic. A dalo by se to vysvětlit tím, že ta druhá hvězda, která tam je, tak je strašně slabá. Z tohoto důvodu jsem se pokusil podívat na infračervená měření, to je právě, jsou ty data VISE, která jsou daleko v infračervené oblasti, a ty by mohly právě přinést očekávaný zákryt. Bohužel ta data jsou málo kvalitní a jich málo, takže neukázala to, co bych potřeboval. Nicméně rád bych vám to ukázal na jiné hvězdě, kterou jsem si připravil. Takový typický problém. Zaznamenal jsem dvě minima, možná tři, teď nevím přesně, nějaký sestup, a určil jsem z toho nějakou základní periodu. A teď si nejsem jistý, jestli tady něco může být, anebo ta perioda je špatná a měla by to být teda dvojnásobná perioda. Tady ty minima jsou zhruba podobně jasné, těžko říct. Je potřeba více dat.
tak je možné se podívat právě do infračervené oblasti. Zví se. A tady je krásně vidět, že tu ještě jedno minimum uprostřed. Takže když to sfázuju s tou poloviční periodou, tak to je krásná čepka. Je vidět, že tady v té daleké infračervené oblasti ty hvězdy mají jako podobnou jasnost, takže ty minima jsou stejně hluboké. Ale vlastně ve viditelném oboru bych čekal strašně malinký dolík. Ten dotaz vysvětlí jakoby z jedné pozorování, jedna řada, která je zeskládaná. Je to, myslím, že ze dvou nocí, nebo tak nějak, nebo jako s nějakou dvou krátkých intervalů. A popisují to jako další řadu, takže tím pádem to bylo výhodné. Jenom abyste věděli, že to opravdu sedí, tak tady jsou ještě data ze Supervospu a ta perioda opravdu jako hezky popsaná. Já se ještě vrátím zpátky k tomu problému s tím periodem 0,4, kde jsem teda nedetekoval tu dvojnásobnou správnou periodu. Ale když jsem použil Peramzo a nějakou jinou metodu, tak jsem tam s podívem našel obě tyto periody a mají stejnou hloubku. Takže je vidět, že prostě jedna metoda to neumožňuje na rozdíl. Teď se vlastně dostávám k druhé části, a to je asymetrická křivka. Máme třeba typickou cefeidu nebo RR, která má prostě vlastně prudký vzestup do maxima jasnosti a pak pozvolný pokles. A to lze popsat snad jedině nějakým harmonickým polynomem vyššího stupně, třeba stupně 10 a víc. Když vidíte výsledek, příklad hvězdy, jako jsem pozoroval, to je UMA. A tady ten model, který se skládá z 15 funkcí kosinus, tak je hezky odpovídá té zvedené křivce. A díky tomuto fázovém modelu lze opět určit maxima, nebo ten nultý okamžik maxima periodu na dostatečný počet platných míst a rozsah těch změn. Takže opět výhodné to použít. Tady jsem si dovolil navrhnout takový ústup, který by se mohl hodit právě při kompletaci toho ČQV katalogu. Respektive by to měl být až ten víceméně závěrečný postup. Dá se říct, že pozorovatel objeví novou proměnnou hvězdu, potvrdí dalšími pozorováními, zjistí, že teda se jedná nějakou periodickou proměnou. Buď to bude zřejmě nějaká vágritovka nebo nějaká pulzující hvězda, takže bude mít asymetrickou nebo symetrickou křivku. A díky vlastně přístupu Martina Maška ji vlastně zadá do ČQV katalogu na základníma údajema. A pak by bylo dobré, kdyby se ty hodnoty, které on určí, jako ta perioda a ty elementy, zpřesněny a na hranici přesnosti těch dat. Protože dá se říct, že každý ten objevitel má různé zkušenosti a dokáže určit prostě tu periodu třeba na určitý počet desetinných míst. Ale třeba pořád by to šlo lépe. Takže bych doporučil, kdyby se na to pustil nějaký ten fenomenologický model, který by prostě dokázal určit daleko lépe ty elementy, navíc ty rozsahy změn a tak dále.
tyto parametry by se byly potom jako doplněny zpátky do ČIVE katalogu a hlavně potom by se už dali do té publikace závěrečné, s tím, že by se přitom vygeneroval i ten obrázek té světelné křivky. Do samotné publikace by potom samozřejmě důležité i doplnit další informace o chování té hvězdy nějaké nestandardní. A bylo by to hotovo. Tak, tento navržený postup má několik výhod. O nevýhodách raději nebudu mluvit. Ale dá se říct, že tento postup nepotřebuje tu dostupnost toho fitovátka, jak třeba o fitovátku bude mluvit Katka. Tak to je vlastně, dá se říct, fenomenologický model, který je naprogramovaný online k dispozici všem pozorovatelům, tak tady to by nemuselo být a dokonce bych ani nedoporučoval, aby to bylo dostupné všem, protože ne všichni by byli schopni s tím zacházet na dobré úrovni. Protože dá se říct, zkušené oko je potřebné k tomuto. Tak tedy vybraný člověk by poměrně rychle byl schopný vlastně zanalyzovat velké množství dat. Dá se říct, jedním přístupem by se zpracovaly všechny ty hvězdy v ČIVE katalogu do finální podoby. Navíc ten odborník by mohl i zkoušet různé postupy a vylaďovat nějaké problémy, kdyby tam nastaly. Určitě budou nějaké nestandardní hvězdy, třeba nějaký excentrický systém, kdy primární a sekundární minimum je posunuté, což není ale žádný zásadní problém vlastně v dnešní verzi těch fenomenologických modelů, které vznikají, je už zařízeno. Pro objevitele i tak zůstane kus velké práce a to zjistit ty základní elementy, základní periodu, protože bez toho se to vlastně není. Je důležité u toho fenomenologického modelu znát ten základní element, periodu i epochu. Obrovskou výhodu by to mělo, že to bude zpracováno jedním postupem, ale myslím si, že i vlastně ti recenzenti budoucí by se k tomu mohli stavět dostatečně kladně. Má to ještě jednu výhodu, a to, že profesor Zdeněk Mikulášek už dokončil zřejmě svůj nejlepší model, který nazývá Hi-Fi. A je natolik spokojen, že už to dotáhl k publikaci. Dnes toto publikace je teda v recenzním řízení, ale už to je na spadnutí. Takže od té doby bude možnost ho citovat. A předpokládám, že bude rád, když bude mít hodně citací jeho práce. A zrovna takový přístup by možná i jako očekával, aby za něj rád. Ale nevím, nedělám mu reklamu, protože nejsme nějak domluveni, jenom tak jako. A tady jenom abyste měli představu, co dokáže dneska, jak dokáže vykouzlit křivky, tak vidíte, že ten model od toho pozorování lze jenom velice těžko odlišit. Navíc je schopný v různých barvách krásně namodelovat. Tak a tím končím.